Obdrželi jsme velmi zajímavou zprávu. Phoenix Pro Dubbing, který před několika lety vydal český dubbing do naší hry, se rozhodl ji předabovat. Opravdu? Proč to udělali? Mají teď zkušenější i nové dabéry, upravený překlad a naznali, že by naši hráči nový dubbing uvítali, když je teď tato hra opět v prodeji. No dobrá. Blaskovic se vrátí na hrad Wolfenstein.